Thomas Ritter, Proroctví palmových listů, proroky 2024 a 2025. Odpovědi na otázky čtenářů k tématům války, financí a budoucnosti. A nyní nastává prostor pro otázky. První otázka. Kdo sestaví funkční vládu v sousedním Polsku? I zde je totiž situace nestabilní a odehrává se tu spousta změn. Proroctví palmových listů k tomu říká. Spousta změn se bude v Polsku odehrávat i v průběhu roku 2024, zejména do dubna, kdy může dokonce dojít k obměně ústředních politických postav jako prezidenta a dalších vrcholných politiků, kteří mají vliv na směřování Polska. Současné postavy opustí řídící posty a objeví se někdo nový. Nejzásadnější změny zde potrvají 1,5 roku a za tu dobu by mělo být dosaženo stability a pozitivní situace. Druhá otázka. Jak se bude vyvíjet budoucnost Visegrádské čtyřky? Proroctví palmových listů k tomu říká. Toto spojení začne do budoucna přinášet dobré věci. Ačkoliv budou ceny všude proměnlivé a porostou, budou se moci země sdružené v této alianci od roku 2024 vzájemně podporovat, díky čemuž se mohou podmínky k životu v prostoru Visegrádské čtyřky rychleji stabilizovat. Toto propojení bude mít příznivý dopad nejen na ekonomický, ale i na sociální vývoj. Bude tím zastabilizována i hodnota měn v těchto zemích. Může se v tomto regionu vytvořit také určitá ekonomická aliance, která bude pro všechny čtyři země do budoucna příznivá. Tolik odpověď palmových listů. Třetí otázka. Jaká vláda vystřídá v České republice tu současnou a kdy? Proroctví palmových listů k tomu říká. Ke změně politické situace se u vás schyluje a mělo by k ní dojít nejdéle do 18 měsíců, během 4 let pak dojde ke kompletní změně. Nebude náhlá ani vynucená stávkami či protesty, protože budou mezi tím přicházet různá řešení a nápady a také změny pohledů s ohledem na dosavadní zkušenosti. Ke změnám bude docházet postupně, obmění se i politické subjekty a média, kde začne docházet k odhalování nepravdivých informací z dřívější doby. Média budou proto jinak nastavena. Tolik odpověď palmových listů. Čtvrtá otázka. Německý trh opouští řada firem a společností. Jak se to projeví na kvalitě života v Česku? Proroctví palmových listů k tomu říká. Během příštích 2 let, které budou kritické, se mohou objevovat náročné situace a potíže.
ale do roku 2025 až 2026 by se měly stát velké změny, díky nímž se vše otočí a řada firem se do Německa vrátí. Od roku 2026 a dál by už měl být vývoj pozitivní a Německo by mělo být do roku 2030 ještě silnější. Tolik odpověď palmových listů. Pátá otázka. Jak se projeví v Česku nové ekologické směrnice a restrikce v duchu Green Dealu? Proroctví palmových listů k tomu říká. V plánu je například více prodávat auta s elektrickým pohonem kvůli oživení automobilového průmyslu, ale tento plán se nebude dařit ideálně naplňovat. Bude to spojeno s vysokými finančními nároky na lidi a také s životností elektroautomobilů, u nich se ukáže, že se rychle opotřebovávají, jejich výroba více zatěžuje životní prostředí než stávající vozidla a jejich provoz tak nebude efektivní. Lidé je proto nebudou tolik kupovat. Situace bude však odlišná země od země. Tolik proroctví palmových listů. Šestá otázka. Hrozí České republice nějaká nová pandemie a s tím spojené restrikce? Proroctví palmových listů k tomu říká. Taková situace by už nastat neměla. Zdravotní problémy budou minimální, denní život bude daleko více poznamenán v letech 2024 a 2025 politickou a ekonomickou situací, která se však začne postupně zlepšovat a od roku 2026 bude opět stabilní. Tolik proroctví palmových listů. Sedmá otázka. Budou mít současné válečné konflikty nějaký přímý dopad na Českou republiku? Nehrozí zemi válka? Proroctví palmových listů k tomu říká. Odpověď je uklidňující. Válečné konflikty na Ukrajině nebo mezi Palestinou a Izraelem by neměly mít vážné dopady na Českou republiku. Z těchto turbulencí by se země měla rychle zotavit. Dopady pocítí Česká republika pouze v podobě většího přílivu uprchlíků a v ekonomické oblasti. Stejně tak nehrozí třetí světová válka nebo rozhoření válečného konfliktu na území Česka. Tolik proroctví palmových listů. A poslední otázka. Můžeme očekávat změnu v duchovním životě Čechů nebo nějakou duchovní transformaci našeho obyvatelstva? Proroctví palmových listů k tomu říká. Především po roce 2026 by mělo docházet k většímu probuzení duchovnosti u obyvatel České republiky. Stane se tak po politických změnách. Lidé se začnou více koncentrovat sami na sebe a svoji životní cestu. Více lidí také zjistí, že potřebují vést vnitřní život, takže dojde k rozvoji mnoha duchovních přístupů a forem. Stejně tak nebude po roce 2026 dominovat už žádné náboženství a cest, jak vést svůj vnitřní duchovní život, bude mnoho.
tolik odpověď palmových listů. A ještě něco na závěr, co nám chce říct autor, který tento materiál zprostředkoval, a tím je německý cestovatel, badatel a spisovatel Thomas Ritter. Jako malý chlapec jsem měl mnoho představ o krásné budoucnosti a pozitivním vývoji. A teď, jak zprostředkovávám čtení z palmových listů, ke mně často přicházejí lidé ve velké beznaději ze současných poměrů a přistupují s velkou skepsí a strachem k vývoji do budoucna. Vidím ale, že lepší budoucnost a změny jsou dosažitelné a pozitivní vývoj je možný. Není proto dobré používat strach a skepsi jako výmluvu. Proroctví, která dostáváme, jsou výsledkem toho, co právě teď tvoříme. Rád bych tedy poznamenal, že když se ptáme na budoucnost, ať už s pozitivním očekáváním nebo strachem, tak bychom se měli ptát i sami sebe, co jsme pro lepší budoucnost a svá očekávání udělali. Citát na závěr. Udělejte to teď. Budoucnost není nikomu zaručena. Americký spisovatel Wayne W. Dyer.